Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se po delší době kouknem na jednu deskovku. Mám tady Tapestry, hru od Alby, mě veliké tlusté krabici, jejímž autorem je Jamie Stegmaier, to jméno vám možná nic neříká, ale je to autor legendárního Sightu. Sight před pár lety jako naprosto otřásl deskoherní scénou, všichni ho hráli, je to hra, jakoby, která se odehrává v alternativní, takové trošku steampunkové realitě po první světové válce. Máte nějakou frakci, zabíráte území, plníte úkoly, stavíte mechy, s kterými jako pak likvidujete ostatní. Výborná věc. No teď se pustil do poměrně osvědčeného deskovkářského tématu, kterým je vzestup civilizací. Začínáte s někým, kdo právě vynalezl oheň a vedete ho vstříc k lepším zítřkům a vstříc ke hvězdám. Jo? Čiže nějaký jako pomalu poslední věci, které tady můžete dělat, je, že začnete kolonizovat vesmír. Ale to je na vás. Ta Pestry je totiž hrozně komplexní, ale zároveň hrozně jednoduchá hra, která vám umožní tu civilizaci budovat různými směry. Můžete být válečník, co dobývá území, můžete být objevitel, můžete jet na technologie a můžete to všechno kombinovat. A vždycky na začátku si vyberete některou jakoby rasu, dostanete nějaký území, na kterém budete stavit baráky a tohle to už vám tak jako zhruba předurčí, jakým směrem byste se na tu hru měli zaměřit. Jo, neexistuje, že byste se naučili jednu strategii a to budete každou hru opakovat a opakovat, protože vždycky máte do začátku nějaký jiný speciální schopnosti, který vás někam jako nasměrujou. Co je bomba? Tak tohle jsou prostě vás pravidla. Já vždycky nesnáším deskovky, které mají jako 10-stránkový pravidla a hustě popsaný a vy se s tím moříte. Tak tady máme na první stránce setup. Tady máme takhle jako pravidla na dvou straně, tady máme potom nějaký budování a doplňující věci a to je celý. Ty pravidla jsou ve své podstatě jednoduchý, na druhou stranu jo, trošku trvá, než tu hru pochopíte. Je tam spousta symbolů, je tam spousta možností, jak se to dá vlastně hrát. Já se přiznám, že když mě to kamarád učil, tak jsem z toho byl do půlky takový trošku jako zmatený. Rozhodně doporučuji si na tohle s někým vyhradit večer, dát si první ukázkovou hru. Než zjistíte, jak to do sebe zapadá a co ovlivňuje co, tak to může chvilku trvat. Vrátím se vlastně k těm základům. Tapestry je pro 1 až 5 hráčů. V single playeru tam máte jako umělou inteligenci, nějakou jako stínovou říši, kde taháte kartičky, ona něco dělá. Pro 2 až 3 hráče tam máte menší mapku, pro 4 až 5 lidí větší mapku, na které si stavíte budovy a něco děláte. Není to úplně čistá eurovka, je to hodně o plánování, je to hodně o strategii, o tom, jak si nakombíte věci, které máte. Nedá se tu úplně jako škodit, soupeř vám může na nějaké stupnici předběhnout, může získat třeba nějakou klíčovou budovu rychleji než vy, může vám trošku jako uškodit na mapě, kde vám dobyde nějaký území, ale jako není to primárně hra o tom, že si postaví velkou armádu a úplně vás vydrtí. Jo, tady už i dokonce má vlastně outsider šanci, pokud si tam celou hru jako něco plánuje a v posledních 2 tazích spustí jako příšerný kombo a nazbírá 50 bodů, klidně to tak může být. To se mě na tom líbí, že to není to čilý plánování, není to, že k tomu sedne někdo s šachovým mozkem a okamžitě ví a okamžitě to vyhraje. Nějaká náhoda tu je, ale když vám blbě padne kostka, tak na tom nestojí a nepadá celá hra. Zhruba takhle vypadá úvodní setup. Jsem civilizace obchodníků, která se rozrůstá někde v tropech. Na začátku mám všechno zestavěný barákama, takže nedostávám skoro žádný bonusy, ale v průběhu hry odsaď budu brát ty budovy, podle toho, kde se budu rozvíjet a budu si je dávat tady na ten svůj pláneček. Kde jsou červený puntíky, tam stavět nemůžu. Pokud zaplním nějakou oblast, tím myslím ten čtverec, který tu je, tak dostanu bonus. Stejně tak, pokud něco zaplním vodorovně nebo svisle, dostanu za to vítězní body. Jo, v pozdější fázi hry, čím víc baráčků bude pryč, tím víc budu dostávat surovin a ty kola budou delší a promyšlenější. Kromě toho se budu vyvíjet tady na téhle etapy hry, podle které má ta hra jméno. Jo, začínám teda jako tvůrce ohně. Později jsem v každé fázi vždycky přiložím nějakou kartičku, která má bonus. A ta by mě měla taky nasměrovat, na co bych se měl v té fázi soustředit a za co budu dostávat body. Jo? Když tam budu mít něco s bonusem stavitelství, budu se snažit postavit co nejvíc baráků. Takže teďka jsem terraformace, můžu z toho udělat tyranii a na závěr třeba obchodní ekonomiku. Styl hraní mi trošičku připomíná Age of Empires, kdyby máte do začátku nějaký suroviny,
S něma se snažíte udělat co největší kombo. Jakmile vám dojdou a nemáte co dělat, postupujete do dalšího věku. To znamená, vykládáte tady tu civilizační kartičku a dostáváte ty bonusy, které jste si odkryli stavitelstvím a hrajete dál. První věk jede docela rychle, v tom dalším už jako pomalu promýšlíte každý svůj tah. Takhle vypadá herní plán, uprostřed máme velkou mapu, kterou můžete objevovat a dobývat, to jsou dvě různé akce. V objevování si jasně tady berete dílky, sislíte si je u sebe, každý dílek má různý tvar, různý bonusy, přikládáte to nějak ke svým území, pokud se to bude dotýkat třeba stromečkama, tak za to máte víc bodů, mně se to teď třeba nedotýká. Tady, když si dám zelený, tak už za to budu mít víc bodíků. A potom tady ten červený trak, který tam vidíte, to je dobývání a ten vám umožňuje obsazovat sousední políčka a dávat na ně svoje základny. A tohle je taková jako jediná konfliktní pole, že když narazíte na soupeře, tak se můžete hezky vyblokovat. Celá mapka je ale důsledek tady těchto čtyř tracků, které tady jsou. Objevitelství, věda, vojenství a technologie. Na začátku vy jste úplně na nule a když zaplatíte nějakou surovinu, tak se posunete o jedna a dostanete ten bonus, který tady je. V tomhle případě bych si vzal dvě kartičky té mapy. Tady bych kartičku mapy položil, tady bych buď položil kartičku mapy, nebo si postavil barák a tady už si beru kartičku a pokládám kartičku, tady už se řeší nějaký bodování, tady už víc stavím a jsou tam další a další bonusy a vlastně každý to další políčko je mnohem víc komplexnější. Každá ta barva je zaměřena na něco jiného. Jak jste viděli, ta modrá je na to, že berete dílky a umisťujete na mapu, objevujete, na žluté vyvíjíte technologie, na červené bojujete, na zelené máte vědu a ta vám umožňuje jako rychleji skákat po těch ostatních, ale bez bonusů. Nikdy nemáte šanci jako být úplně machr ve všech. Vždycky si podle toho, co máte za schopnosti a jakou strategii hrajete, vyberte takovej, který by vám vyhovoval. Můžete si tady všimnout i těch baráčků, že tady je třeba maják, když budete první, který si dojde na navigaci, tak můžete dostat tuhletu speciální budovu. To se mi strašně líbí, že jako ty budovy jsou tady fakt jako promakaný, malovaný miniaturky, dalo by se to zapláknout nějakým papírovým žetonkem, ale tvůrce si dal docela záležet. Když dostanete budovu, tak si vezmete, ona má nějaký tvar, je tady 3x3 čtverec a teďka ji můžete postavit někam na tu vaši mapku. Já ji zaplácnu semka, mám hotový celý čtverec, mám za to bonusy. Můžete ho vždycky dostat logicky ten první hráč. Tady máme trošku ten kompetitivní prvek, že musíte sledovat, co dělají soupeři a na některých těch trecích spolu můžete i závodit o tom, kdo první dostane tu budovu, protože čím víc políček máte zastavěných, tím máte víc bonusů. A pokud by vám objevování mapy bylo málo, tak tady jsou ještě kartičky technologií, které si postupně můžete u sebe syslit. Začínají vám takhle jako na X-ku, jak budete technologicky růst, tak se budou posouvat a budete za ně dostávat ty bonusy. To znamená, tahle mi dá třeba surovinu, panáček je surovina a tohle to mi dá jako postavený barák. Kartičky technologií se neustále doplňují, je to celý balíček a taky vám můžou dát jako spoustu bonusů, který na těch trecích nenajdete. Takhle na ukázku by to mělo stačit. Nechci vám tady ukazovat detailní gameplay, protože do té hry se nejlíp dostanete, takže si ji zkusíte a sami pochopíte, jak všechny ty mechaniky fungují a co který symbolek znamená. Já mám za sebou 3 hry a líbí se mi, že žádná nebyla stejná, vždycky protože jsem dostal jiný kartičky a měl jsem jiný schopnosti, tak mě to nutilo zaměřovat se na nějaký jako úplně jiný aspekt. Jednou jsem stavil hodně baráků, jednou jsem se snažil objevovat co největší mapu a soupeři taky vždycky dělali něco jiného. Negativa po 3 odehraných partiích nemám, říkám, zatím převažuje takové to úvodní nadšení. Teoreticky to může vadit lidem, kteří mají hodně rádi příběhové hry. Tím myslím to, že téma vzestupu civilizace je v deskovkách hodně běžný a část funguje tím, že máte opravdu tu civilizaci v době kamenné a začínáte s těma primitivníma vynálezama. A jak jako postupujete a zlepšujete se, tak se vám odemykají lepší a lepší věci. Tady třeba kartičky technologií jsou k dispozici od začátku úplně všechny a klidně můžete jako v prvním kole vynalézt klimatizaci. Stejně jako máte kartičky tapisérie, který vlastně značí vývoj těch epoch, tak než aby to šlo od nějakého feudalismu ke kapitalismu, tak tam můžete klidně v prvním kole fláknout něco hodně pokročilého a v další epoše zase spadnout k nějakému úplnému základu. Jo, je to
to téma civilizace tady je, ale není úplně jako dogmaticky dodržovaný. Mně to třeba nevadí, ale někdo s tím může mít problém. Druhá věc nebo riziko, který tady vidím, sice tu jako je hromada možností, jak tu hru hrát, ale teoreticky se tu dá najít asi nějaký ultimátní kombo, kterým by to šlo vyhrát. Já ho po třech hrách jako nevidím, ale je možný, že pokud to budete drtit dostatečně často, tak hledě na to, že máte za nějakou speciální schopnost pár bodů, tak zjistíte, já nevím, že když půjdete vždycky po vojenské lajně, tak to vždycky vyhrajete. Jo, nevím, pláca. To byla Tapestry. Mně se na tom líbí, jak už jsem říkal, že je to relativně jednoduchý na ty herní mechanismy, ale zároveň hrozně rozmanitý v tom, jak to budete hrát. Trvá to nějaký zhruba 2 hodinky, já jsem to hrál ve 2 až 3 lidech a nám to zabralo ty 2 hodinky, takže za večer stihnete víc partí. Osobně to doporučuju, protože si můžete pak zkoušet jiné věci. Jakmile pochopíte, jak to všechno funguje, tak už je to zase zážitek z té hry trošku jiný. To by bylo pro dnešek všechno, díky, že jste koukali, a komiksu zdar.